Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji za nominaci a děkuji za každý jednotlivý hlas, ale jsem tady proto, že jsem měl vždycky kolem sebe skvělý tým lidí. Ať už na místní úrovni podnikatelé, skvělí starostové, kteří chtěli věci měnit, na krajské úrovni úžasní kolegové, kteří pomáhali věci realizovat, ale i krajští politici a úředníci, kteří nám nechávali volnou ruku k tomu, aby jsme věci mohli měnit. No a nesmím zapomenout ani na národní úroveň. Asociace organizací cestovního ruchu, Česká unie cestovního ruchu a Vilda Sive, který mě posunul neskutečným způsobem. Všem těmto lidem děkuji. To, co se povedlo a to, co bylo jako největší úspěch, je realizace koncepce cestovního ruchu Jihočeského kraje, který jsme připravili od nuly a zrealizovali z víc jak 80% a posunuli jsme celý ten obor v jižních Čechách dál a posunuli jsme ho i třeba ve směru ke kategorizaci organizací destinačního managementu. A já bych si moc přál, aby se našli na národní úrovni politici a úředníci, kteří budou vnímat cestovní ruch jako důležité téma a kteří tomu dají náležitou pozornost. Děkuji vám. Dobrý den. Chtěla bych moc poděkovat za nominaci a chtěla bych poděkovat všem, kteří mi v tom hlasování dali svůj hlas. Já se v cestovním ruchu pohybuji skoro celý svůj profesní život a se zámkem Loučeň jsem spjatá více než 25 let. Povedlo se nám od otevření v roku 2007 dostat zámek Loučeň na 6. místo v návštěvnosti památkových objektů a nesmírně si toho vážím. Myslím si, že je to díky tomu, že jsme dokázali otevřít zámek celoročně a že z té původní zimní neatraktivní sezony jsme dokázali na zámku udělat jeden z nejatraktivnějších produktů v měsíci prosinci. A vždy jsem se snažila spojovat s těmi, kteří v cestovním ruchu působí. Proto jsme založili spolek Elbiana tady u nás v Polabí a také proto jsme s ostatními památkovými objekty založili Asociaci nestátních otevřených památek v roce 2021. Abychom v tom nebyli sami, protože když je nás víc, tak je to lepší. Jmenuji se Bohumil Starý a jsem rád, že můžu být při oslavách 30. činností Czech Turismu. Velice si této spolupráce s tímto orgánem vážím. Já sám se věnuju více než 50 let k rozvoji kempů a tomu jsem věnoval vlastně veškeré své úsilí, možnosti a znalosti. A byl bych rád, kdyby tato činnost i nadále dostávala podporu a rozvíjela se. Co bylo největším a nežádanějším mým přáním uspořádat tady v České republice ve spolupráci s Federací kempingu a karavaningu světové setkání karavanistů, co se povedlo 10 dní v Praze. A co přát Czech Turismu do dalších let, aby ta činnost byla i nadále rozvíjená a ta propagace a lákání cizinců do České republiky bylo co největší.